kanceláři ředitele Vlastivědného muzea v Olomouci se pohodlně usadil pan Miroslav Táborský. Skutečný šéf Břetislav Holásek ale může zůstat v klidu. O křeslo ho známý herec rozhodně nechce připravit. V ředitelně se jen natáčela jedna ze scén nového filmu režiséra Miloslava Schmidmajera Miluj tě modře, v němž Táborský stvární roli ředitele Národní galerie. No, je to takovej slušně cholerický ředitel. Věřte, příteli, že mi je jako kdyby Cezbírek vyhazoval na smetiště obraz Picassa, ale musím vám dát výpověď. Hezký to tady je, moc pěkný, já jsem se moc těšil do Olomouce, mám to tady rád, protože jsme tady natáčeli jeden díl do Národních klenotů o památkách UNESCO a těšil jsem se, že se sem vrátím. Nás oslovila filmové studio, že má zájem natáčet, my jsme samozřejmě byli rádi, protože každá reklama je pozitivní a zvlášť filmová reklama a když se to ještě navíc natáčí a je to v muzeu, je to o muzeu. Romantická komedie Miluji tě modře vzniká podle scénáře Jaroslava Papouška, autora kultovních filmů o rodině Homolkových. Papoušek děj situoval do Prahy na Malou stranu, kde dlouhá léta žil. Režisér Schmidmajer ale zvolil k natáčení některých záběrů a scén klidnější Olomouc. Já jsem hlavně několikrát byl v Olomouci soukromně a přál jsem si tady někdy točit. A no, tady máte nádherný město, nádherný lokace, tak tady všecko blízko. Dobrý ráno, pane Zíno. Tak co? Přivezli tu zásilku. Ve filmu si zahrají třeba Oldřich Vlach, co by Vrátný Říha, Marek Vašut, Vladimír Kratina, Ljuba Krbová nebo Taťána Medvecká. Hlavní roli mladého kunsthistorika Davida, který prožívá hodně smolné období, se představuje Václav Jílek. Dívku jeho snů stvární Denisa Nesvačilová, jejího žárlivého přítele Rosťa Novák. Je to klasický trojúhelník, ale dobře to dopadne. A to, co je právě na tom filmu hezký, proč jako si myslím, že stojí za to, aby vzniklo, jsou dialogy Jaroslava Papouška, to je ten, co dělal scénáře s Formanem a Paserem, Lásky dne, plavu, lásky a tak dále. No a ty jsou hrozně něžný, originální, vtipný, tak si myslím, že kvůli tomu konci, kdy se k sobě ty hrdinové konečně dostanou, tak to jsou jako moc hezký scény, tak proto to stojí za to točit. Stop. Perfektní. Kromě Vlastivědného muzea se minulý týden natáčel i v Tereziánské zbrojnici, na univerzitě nebo v prostorách divadla na Cucky ve Vurmově ulici. Komedie Miluji tě modře přijde do kin v únoru příštího roku.